Na jaře v roce 1968, myslím, že to bylo jaro, se po Tišnově objevili ručně psané takové papíry nalepené různě na sloupech a na vratech domů, kde bylo napsané, že chlapci a děvčata, kdo máte zájem vstoupit do skautského oddílu, tak přijďte tehdy a tehdy, to datum si opravdu nepamatuju, do Zamlejna, jak stojí ta barokní socha svatého Jana, ve 14.00 hodin, tam byl vlastně sraz. Mně tenkrát bylo 17 a kousek a takový ty klukovský zážitky jsem měl za sebou, a protože mě bavil pobyt v přírodě a to, a byl jsem spíše tedy vyzván, že je potřeba nějaké vedoucí, starší, tak jestli bych neskusil skautovat. Jsme se sešli, tuším, že to bylo v květnu 1968 v takzvaném katolickém domě, dneska městské kulturní středisko. A ohnivě jsme debatovali o tom, co nám chybělo celá léta, těch 20 roků, kdy teda jsme nemohli legálně vystupovat. Přišli jsme se podívat na první tábořiště, které jsme měli ze skauty v roce 68, kde jsme vlastně všichni začínali prvním táborem, ještě tenkrát pod vedením bratra Lanaře. A bylo to pro nás vlastně úplně nové, podsedové stany Sotkorky, a vlastně tady jsme si všichni plnili nováčkovské zkoušky, aby jsme mohli být přijati do skautu. Představ si, že my jsme obnovili středisko na přelomu května června a vy jste tady už v červenci, jo, se svými prostředky, stany a tak dále, ten táborek teda nějakým způsobem odvážní kluci, jako tam se prvně vyspali pod tím stanem a eventuálně pod širým nebem, ale v tom 69. tady jsme postavili tábor, nádherný. Ten tábor byl vyvrcholením té celoroční skautské činnosti, která se právě odehrávala buď v těch klubovnách, když bylo špatný počasí, ale často jsme chodívali ven, kde jsme se učili vlastně hrát na stopovanou pomocí speciálních značek, které tenkrát ti skauti měli. Protože závodní výbory ROH byly v té době takové povolné a měli jsme spoustu známých v těch různých velkých podnicích, které byly vybaveny třeba stanovým materiálem, spací pytle a tak dále. A ze závodních kuchyní, tak jsme začali získávat materiál, který by sloužil prostě k provedení tábora. Tábory tenkrát se konaly většinou tak, že ty turnusy probíhaly zároveň vlastně dívčí, ty chlapecký, ale dívčí tábor stál vždycky jakoby zvlášť. Měli svoje vlastní stany, svůj vlastní program, svůj stožár, svoje nástupy, svoje styčování vlajky. Pouze z nějakých ekonomických důvodů ta kuchyň byla společná. My jsme na těch táborech pozdějších, na Lopatách a tam u Záklasníkového mlýna, měli na vaření, my jsme říkali tetičku. Byla to paní Láníková z Hračan. To byla strašně bezvadná paní. Ona přijela na tábor s peřinama, zalehla do stanu
No a od rána do večera se oháněla v kuchyni za vydatné pomoci, tedy služby vždycky skautské. Zde na tomto břehu vlastně tady ten porost už je dneska úplně, to mění ten pohled, ale to prostředí nádherné stále zůstává, jsme vybudovali polní kuchyň. Zarazili se kůly, udělala se střecha. Ta doba byla úplně jinačí než asi dneska, jak vypadají ty tábory. Tak žádná hygiena nechodila tenkrát. Nějak se prostě třeba, když ta Marie Šikulová byla zdravotnice, tak prostě to bylo garancí, že to bude všechno v pořádku. A zbytečný kontroly sem nikde nechodili, že by jako chodili dělat nějaké prohlídky, latrin a tak dále. Teď jsme na lokalitě takhle máčklé mezi lesama, takové bývalé krásné louky, kde se říká na lopatách nebo lopaty. Je to kousek od obce Stříteš. Dá se sem dostat tady touhletou polní cestou. A po roce 1968, kdy se v Tišnově obnovil skaut, tak tady na tomto místě byl jeden z táborů tišnovských skautů. Těch táborů jsme celkem měli 5. Já jsem naštěstí to období chytil ve věku, kdy jsem začínal vlastně v těch 11 letech a končil jsem vlastně v 9. třídě, když jsem šel do prvního roku na gymnázium. My ještě jsme se uměli bavit sami, takže nebyly, jak to teď bývá, celotáborové hry, které jsou vždycky k nějakému tématu, rytíři nebo mafie a tak dále, ale vlastně jsme pořádali nebo dělali, hráli jsme si, dalo by se říct, takhle tím, že jsme měli vyplněný tábor ještě zkouškama, odborkama, dělali jsme si výlety. Tato idyla skautská skončila v roce 72. Zde nebyly už ty poslední 2 či 3 tábory na této louce, ale byly o něco výš na těch zmíněných lopatách. Vlastně u chaty Mourka a Pilby, oni byli takoví autoři umístění těch táborů zde i na těch lopatách. Kousíček od té cesty vlastně stála ta brána. Jo? Tu jsme vždycky jako stavěli sami. Ty stany stály tady po té pravé straně, zhruba jak jsou ty klády. V těch místech, jak je nahoře ten les, jak rostou ty břízy úplně takhle vmáčklí, tak tam byla jídelna, tam byla kuchyně. A vím, že na ní tenkrát byl nápis vyvedený Marně Lenochu, doufáš, že se zde zadarmo nacpeš. Byly to doby, na které vzpomínám hrozně rád a trvaly bohužel velmi krátkou dobu, protože v tom 82. roce už se odehrával poslední tábor a po něm už došlo k definitivnímu rozpuštění toho oddílu, který byl původně skautský a vedoucí vlastně museli té činnosti nechat, byli různě popotahováni. Já vím, že jsem odevzdával teda politickým orgánům v roce 72 či 3, ještě ale 3-4 tisíce korun prostě na účtě z těch jako zbytek z těch junáckých posledních táborů. To jsem odevzdal plus teda veškeré tábornické zařízení. Čekali jsme a zase přišel za nějakou dobu zase čas znovu to obnovit. Vím, že spousta oddílů vstoupila do svazarmu a měla různé zájmy, ale v Tišnově nevím, myslím si, že to nepokračovalo nikde.